Ahoj, vítejte u nového videa a v tomto videu bude taková zajímavá věc. Určitě si pamatujete video, kde jsme dělali baterii v mém starém iPadu a právě, že teďko se to o něm bude zkoušet a budu momentálně zkoušet, kolik ta baterie vydrží, to za prvé, a za druhé si s ním chci týden zkusit pracovat, protože jsem pracovala týden běžně před třeba půl rokem a teďko používám novej a tenhle ten je v šuplíku, takže jsem si řekla, že by bylo možná celkem dobrý nápad si zkusit znovu, co to vlastně všechno nezvládá a jak mě v tom to moc omezuje v práci. Takže si zkusíme týden pracovat na mém starém tabletu. Tak, abychom si rozuměli, co vlastně všechno budu zkoušet. Budu zkoušet vlastně to, že budu používat celý týden. No, ale budu na něm dělat školu, budu na něm občas i volat a budu na něm dělat vlastně všechno, co dělám na tom novém. Což na novém není vůbec žádný problém, můžu přeskakovat kamkoliv chci, bez problému a vůbec mě to neomezuje v ničem. Což tady ta rychlost je občas trošičku problém a myslím si, že mě to bude poměrně dosti omezovat. Takže uvidíme, jak to půjde. Rozhodně bych na tom chtěla možná zkusit kreslit, sice ty barvy na tom jsou pohnutý, ale nějak by to mohlo jít a rozhodně to kreslení chci zkusit. A my se momentálně můžeme jít podívat na to, jak se s tím pracuje. Takže toto bude používání celý jeden týden. Budu na něm prostě dělat celou školu, což znamená zapisování poznámek. Budu vyhledávat v Teamsech něco, který celkem tomu tabletu dávají zabrat. Dále budu z toho občas volat, kreslit, pouštět hudbu, koukat na YouTube a uvidíme, kolik vlastně ta baterka vydrží a co vlastně za úkony všechno ten tablet zvládne. Možná se najde i čas i na zahraní nějaký hry a uvidíme vlastně, jak moc mě to omezuje a taky uvidíme rozdíl v tom, kolik na tom tabletu jsem, protože na tom tabletu budu rozhodně daleko méně než na tom novém, protože je to otrava občas v některých věcech používat a člověku se to nechce používat vždycky, takže nejspíš to prostě bude tak, že na tom budu třeba, si myslím, o 2 hodiny méně než na novém, což tady potom budete mít na konci videa. Bude shrnutí, jak dlouho a kolik hodin se vlastně ten tablet používala, takže jak se s tím vlastně pracuje. No, včera byl první den a včera jsem na tom tabletu byla, myslím, 1 hodinu 40 něco a vlastně používala jsem ho ani nemoc na školu, nastavovala jsem si tam nějaký první věci. Na YouTube jsem asi možná ani nekoukala a v podstatě nějak extra moc jsem na něm nebyla. Instalovala jsem si tam aplikace jako třeba Instagram, ty Teamsy, potom ještě nějaké poznámky, ale mám štěstí v tom, že ještě je nějaká podpora, anebo když ta podpora není, tak ty aplikace jsem tam už měla nainstalovaný, takže aspoň není problém v tom, že bych tam nějakou aplikaci nemohla dát kvůli tomu, že by nebyla podpora. Takže se rovnou můžeme jít vrhnout na další den a bude to tady mít pochopitelně nějak ty ukázky z toho, co jsem na tom tabletu dělala.
den číslo 2. A vlastně, jak jsem na tom tabletu byla dále. Tak dneska jsem za ten celý den na tom tabletu byla 4 hodiny 35. Dělala jsem na tom, hrála jsem nějakou hru, koukala jsem na YouTube, psala jsem přesto s kamarádem na Instagramu, byla jsem na Teamsech, prostě spoustu věcí. Takže ten screen time byl celkem velký a řekněme, že opravdu jsem se ten tablet snažila používat, ne třeba ještě trošičku víc, protože jsem zkoušela tu baterku, tak trošku víc možná než na novém, anebo tak stejně. Takže myslím si, že screen time bychom měli splněný. A upřímně jsou věci, v kterých mě to vlastně zpátečně celkem překvapilo. Samozřejmě, že se to seká, například u hraní hry, tam se to sekalo, ale reálně to jelo i tak celkem plynule. Samozřejmě nebylo to nic extra zátěžového, ale prostě jelo to celkem plynule. Ta škola na tom dělat už bylo horší, protože přiklikávání se z aplikace do aplikace už pro něho bylo trošku moc, ještě k tomu, když já jsem se naučila používat gesta a na tom starém prostě ty gesta jsou daleko víc zátěžovější, takže je to pro něho trošičku problém, ale reálně myslím si, že celkem v pohodě obstál a myslím si, že je to celkem fajn. I s tou baterií to poměrně fajn. A kdybychom se měli zaměřovat na baterii, jak vlastně na tom dobře byla, tak ten tablet vlastně dal od 100 až do 0, tak dal krásných 6 hodin a 15 minut cca, což si myslím, že je celkem fajn, když jsem na tom hrála, když jsem prostě dělala ty všechny ostatní věci. Takže myslím si, že na to, jakou měl vlastně zátěž, ta baterka drží velmi dobře. Každopádně to je takový shrnutí a my si můžeme jít vrhnout zase na další den. Ahoj, tady je den 3. A co se týče teda toho, jak to pokračuje dál a vlastně jak se s tím tabletem vlastně vůbec dá pracovat. Z dneška nemáte žádný videa, protože jsem na tom tabletu v podstatě nic moc nedělala. Na školu moc čas nebyl, ale myslím si, že další den bude možná i čas na něm něco kreslit, takže uvidíme. Ale každopádně byla jsem na něm 2 hodiny 4, takže daleko méně než předtím. A jakoby upřímně už teď ani momentálně nevím, jaký byl ubytek baterie. To se můžu schválně podívat, ale moc jsem ho nepoužívala, protože fakt na to nebyl čas. Takže to nebude zase takový využití, ale další den si myslím, že už by to mohlo být trošku lepší. Zatím musím říct, že dá se to asi. Myslím si, že se to asi v pohodě dá a že to není zase tak jako hrozný s tou výkonností. Myslím si, že to může být i horší. Já na některé věci, které fakt jsou pomalý, ale budu tam stále zkoušet náročné věci. Takže uvidíme, jak to bude zvládat, ale zatím si myslím, že asi v pohodě a ta baterka je opravdu daleko lepší, takže já jsem s tím asi spokojená. No a když si vlastně tak vemu, tak to asi je všechno z 3. dne, protože opravdu jsem na tom nic moc nedělala, takže asi tak. A můžeme se podívat na hnedka další 4. den. Tak zatím. Vítejte u 4. dne. No a co se vlastně stalo ve 4. dni? Buď jste tady měli, nebo tady momentálně budete mít přehrávku dalšího mýho učení. Takže prostě učení, nic v podstatě jiného nebylo. A byla jsem na tom tabletu 3 hodiny 3, takže trošičku více než den předchozí.
A myslím si, že asi jako na zkoušení ty baterie je to poměrně super. Myslím si, že ta baterka vydrží celkem hodně, rozhodně několikrát déle než předtím. A já jsem s tím asi si myslím celkem spokojená. A v podstatě na tom tabletu se jinak nic moc nedělalo, jenom jsem zase na tom sledovala YouTube, dělala jsem na tom tu školu. A to bylo tak nějak svým způsobem všechno. Další den mám v plánu, že bych udělala nějaký video o kreslení, takže to se rozhodně můžete těšit. Ještě nevím přesně, co to bude, ale něco rozhodně černobílého, takže uvidíme. A v tomhle shrnutí je to v podstatě všechno, protože jsem přes ten den nic moc nedělala, takže můžeme se asi rovnou jít podívat na další den. Ale ještě předtím vám tady ukážu shrnutí fotek, protože jsem si vzala můj starý a nový tablet a šla jsem s nimi vyfotit fotky úplně stejný venku, takže si můžeme ukázat porovnání, jak vlastně ty fotky vypadají a sami na vlastní oči uvidíte, jaké je vlastně mezi tím rozdílama, takže můžeme se na to podívat. Ahoj a vítejte v 5. dni. A ten 5. den už je trošičku rozmanitější, než byl ten minulý. A to protože jsem na tom tabletu byla celkově 4 hodiny 41 minut, takže poměrně dlouho. A vlastně bylo to z důvodu toho, protože jsem na něm taky kreslila, jak jsem minule slibovala, tak jsem na něm kreslila. A myslím si, že se obrázek celkem povedl, takže si ho můžeme ukázat. Vy potom můžete říct, jak se líbily fotky s porovnáváním, protože já si myslím, že to je velmi zajímavé. A můžeme si přehrát tady klidně, jak to kreslení šlo, co to vlastně nakonec bylo. A k ničemu jinému jsme se vlastně ani moc nedostali. Pouze jsem zase klasicky, pouštěla jsem si na tom Spotify, Discover Weekly, jinak nic víc. Takže já si myslím, že jako takovej produktivnější den. A potom se můžeme přesunout na 6. den. Takže já doufám, že zatím se vám to líbí a mně to přijde zajímavý, i když je to občas fakt jako už otravný, tak svým způsobem používat se to dá a to je důležitý. Takže asi tak. A my se jdeme vrhnout na video a hned potom na další a 6. den. Ahoj, vítejte v 6. dni a předposledním vlastně už dni. A vrhneme se tedy k tomu, co jsem na tom tabletu opět dělala. Teď to byl rekord za těch 7 dní, 5 hodin a 33 minut. Protože jsem si přeposílala videa na toto video, abych to mohla sestříhat i s těma všema videama. A protože nemáme nejrychlejší internet, tak pochopitelně spoustu času strávilo hlavně to přinášení těch dat. Takže to jsem na tom hlavně dělala. Škola se ani nestihla, takže škola na tom vůbec nebyla. Jinak prostě YouTube, volala jsem z toho, protože jsem i měla hodinu matiky. A potom jsem si upravovala nějaký ty videa, abych si je potom mohla přeposlat. Takže to byla hlavní náplň, co ten tablet dělal. A vlastně za celou tu dobu jsme nazbírali těch 5 hodin a 33 minut. Vlastně můžu se i zpátečně podívat, jaké bylo využití baterky, což 50%. Já jsem teda to měla i nějakou určitou dobu na nabíječce, ale myslím si, že to je celkem fajn, na to, že jsem na tom byla jako přes 5 hodin. A v podstatě z tohoto dne nemám nějak žádný záznamy, nic moc. Další den v tom bude akorát dodělání toho obrázku, protože jsem se rozhodla, že ještě něco tam málo přidělám. A v
podstatě potom budeme už končit a ukážeme si za celý ten týden, kolik jsem na tom tabletu byla. Takže se rozhodně můžeme těšit na to, jaký výsledky tam vlastně budou. A já jsem fakt zvědavá, takže já si myslím, že... No a asi bychom se mohli rovnou vrhnout i na poslední den. Něco k tomu možná i řeknu na konci, jak vlastně co z toho vyplývá, nebo respektive jak se s tím tabletem vůbec pracovalo. Takže jdeme rovnou dál a tam se dozvíme to nejpodstatnější. Ahoj a vítejte v posledním dni tohoto videa. A dneska si to vlastně shrnem, jaký to všechno bylo, jak se s tím tabletem pracovalo. A shrneme si vlastně to celé, jak je to s tou baterkou i, takže jdeme na to. To byla jenom pouze 1,5 hodiny. Už nebylo nějak moc co na něm dělat, je víkend, takže já zase na tom extra moc nejsem. A vlastně to bylo v podstatě všechno. Udělala jsem tam kousek toho obrázku, což si tady zase můžeme pustit. A co se vlastně zjistilo tímto týdenním průzkumem, řekněme, tak zjistilo se to, že ta baterka ve skutečnosti je fakt skvělá. Já teďko nevím, kolikrát jsem to za tu celou dobu nabíjela. Upřímně netuším, nabíjím to dneska, ale myslím si, že jsem to reálně za ten týden nabíjela asi jenom 4krát. Netuším momentálně vůbec, ale což jako je velmi dobré, protože předtím, když jsem ten tablet používala, tak jsem ho nabíjela rozhodně jednou denně, ne i třeba 2krát. A když jsem na něm byla prostě ten čas, který potom vám ukážu u toho screenshotu, tak je to fakt čas, že bych ten tablet prostě během toho času nabíjela ještě jednou, protože když dal 2 hodiny, tak bejt na něm za jeden den, jako třeba předešlý den, 5 hodin 33, tak by to prostě bych ho nabíjela 2krát 100%. Takže jakoby to je velký posun. A co se týče toho, co se vlastně na něm dá dělat a co už mě zpomaluje. Jak vlastně? Co mě zpomaluje? No hlavně mě to zpomaluje ve všem. Vlastně ve všem, protože když je to zařízení pomalý, tak já si nacházím náhrady, jak na něm vlastně vůbec nebýt. Teďko jsem na tom byla tolik hodin, protože prostě jsem se snažila fakt přijít na to, jaká ta baterka je, ale jinak bych prostě na něm tolik nebyla a kreslit se na tom prostě už nedá. Je to, jak jsem si zvykla na ten novej, tak ta obrazovka je prostě malá a k tomu ještě ty barvy. Takže já musím říct, že jako zpomaluje to ve všem a kdybych se na to měla učit školu a celkově pracovat na to jako se školou, tak to je obrovský problém, protože já ten nový tablet používám hlavně na školu a na kreslení, což jsou 2 věci, které prostě na tomhle tabletu už nejdou. A nemůžu na to mít třeba online hodiny, protože to by to prostě nezvládlo, nemůžu na to mít, protože tam prostě nemůžu volat a zároveň mít otevřenou tabuli, to prostě nebude zvládat. Takže bylo by to fakt jenom v podstatě na koukání na YouTube a případně na kreslení, který je teda už fakt jako, i když jsem si zkoušela tady na tom ten kousek, tak je to prostě špatný. Takže v podstatě jsem ráda, že mám zařízení, které to může nahradit, protože opravdu jsem za to ráda. Po vlastně 9 letech, co jsem ten tablet měla jsem ho od roku 2016 nebo 17, teď nevím přesně, asi 2016 na Vánoce, tak od té doby mám nový až teď a fakt nedokážu si momentálně představit bez toho být, protože mám nové možnosti, jak pracovat a tady na tom bych pracovat prostě vůbec nemohla. Musím říct, že opravdu je to stále super věc, stále se na tom něco dělat dá. Musí mít holt člověk trošku trpělivost v některých věcech,
ale už má odsloužený svý a už fakt si zaslouží do důchodu. A myslím si, že asi jako za ten týden to zvládnu, ta baterka je fakt skvělá. Ještě budu možná maximálně řešit display, protože ten se tak trošku, myslím, horší. Ale jinak v podstatě se s ním moc dělat nebude, bude využívaný jednou za čas. A tímhle s ním v podstatě už jde do důchodu. Takže tohle to bylo takový, si myslím, poslední testování. A jako dá se na tom pracovat, dá se na tom něco dělat, ale i co se týče té podpory, tak vzhledem k tomu, že tomu skončily záplaty, teďko byla pouze nějaká poslední v dubnu, jestli se nepletu, tak na to, že tomu fakt skončily záplaty už myslím před asi rokem a něco, tak seká se to už poměrně, takže jako na nic velkého to fakt není, ale na nějaký jednoduchý věci, jako koukání na YouTube s touhle baterkou, to je prostě už fajn, jako. Takže tím bychom byli asi u konce. Já doufám, že se tohle video líbilo, že bylo něčím zajímavý a budu se těšit u nějakého dalšího. Jako další nás bude už čekat opravdu to kreslení, protože už mám v plánu dvě věci, které bych chtěla natáčet s kreslením. Takže si můžeme rozhodně těšit na tohleto. A uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím a ahoj.